Kratu. No prostě první místo Bonnie M, no. To šampaňský lok je vaše potvrzení. Já bych vám chtěl říct jednu věc. Bude líbačka, ne? To líbačka, že máš pecku. Ale prosím vás, to šampaňský nerozdělávajte. Co děláš? To by snad zapadl jazykem, neblázní. No, pane lidský lidé, tak ho viděl s kolivy. No, nic jo. Počkej doma. Počkej doma, teď jo. Ještě odkud jste příště? Sám už nám. Alkohol nebude. Co je to, když ti dá někomu za co? Když jsme se řekli. Taky.